Deník Moje noviny. Počítáte třeba s tím, že by někteří odběratelé odstoupili vůbec od těch dodávek, že by toto zdražení vedlo k tomu, že by prostě odhlásili to odběrné místo? Domníváme se, že těchto odběratelů bude minimální množství, protože jak zkušenosti kolegů, kteří zaváděli, nebo jiných vodárenských společností, kteří zaváděli dvousložkovou cenu v jiných oblastech České republiky, tak nic nenasvědčuje tomu, že by se lidé vzdávali toho komfortu mít k dispozici síť vodovodní přímo na přivedenou do svého domu. Mm-hmm. No a poslední otázka, jak to vidíte do budoucna s tou cenou vody? Bude klesat, stoupat? Jaký je ten vývoj, který se dá očekávat? Naprosto dominantním faktorem pro cenotvorbu je spotřeba, je růst nebo pokles celkové spotřeby vody. A tady si myslím, že v tuto chvíli jsme ve stádiu, podobně jako možná celé hospodářství, že dochází ke snižování nebo zpomalování trendů poklesů. Myslím si, že dlouhodobě tento trend by se mohl projevit pozitivně i do cenotvorby s tím, že zcela jistě pohyblivá složka ceny vody bude stagnovat. Co se týče pevné složky, ta bude záviset na konkrétních podmínkách na dané soustavě a to teďka tuto chvilku nedokážu odhadnout. Deník Moje noviny.